Tak, ahoj! Vítám vás Flétaďák u svého nejprvnějšího dílu ze všech dílů. Tak, a jako úvod si dáme jaký to derby z Ultimate Carnage. A za Crusader. Čítání. 3, 2, 1, 1! Jo, děkám. A ty vole! No hned jsem to dostal. Když se vrátíte? A jdem. A nádhera. A vy se tady jaké naskočíte a jedete. Jde mě se tady ty fyzicky rozměl. Když to měl namířeno toto, ale jak se to nepovedlo. Jdem. A do ní, nádhera. A hned jsem tu los. Nádhera, jsem nejlepší mladička, jo, krásná. Krása, teď to dá. Jo, to je všechno. Tak jdeme opravu a jedem dál. Jo, jsem tu kožinek i v jednom. Tu podporní. Nádhera, výtečně. A super nádhera, výtečně. Ale myslím, že se mi tady teď upovedlo, ale já si říkám, že ještě nekončí. A jenom se zateknu. A jedu dál. A jdu si to naperu do Sofia. Časně. Kdo jsem jí měl, akorát mi tam kliknul v beton. Jď. Jo.